Vážení přátelé, blíží se měsíc květen a já osobně mám květen velice rád, protože to všechno začíná kvést, příroda se probouzí k životu a v květnu si připomínáme významná výročí. Jedním z nejvýznamnějších je 8. květen, den vítězství. Mnozí z vás si jistě vzpomenou na ten krásný koncert, který se konal loni v kině Sokol. A i letos si město Roudnice nad Labem ve spolupráci s kulturním zařízením města připravilo slavnostní koncert, který se uskuteční v neděli 8. května od 18 hodin v sále kulturního domu Říp. Bude hrát orchestr Bonus Vlastimila Jurčíka společně s významnými hosty a vstupné bude zdarma. Dalším významným dnem je 1. květen. Ti starší si jistě vzpomenou na prvomajové průvody, na povinné vyvěšování vlajek do oken, na výrobu mávátek, na nadšené volání před tribunami na Karlově náměstí. A právě na Karlově náměstí jsme se rozhodli, jako spolek Nezapomínejme, uspořádat akci, která má příznačný název Proti ztrátě paměti. Protože bychom neměli zapomínat na tu dobu komunismu. Co vás bude čekat? Budete moci shlédnout výběr z výstavy Nepromlčeno, kde se budete moci seznámit s osudy bývalých politických vězňů a pro nás mladší, kteří tu dobu nepamatujeme, ale i pro ty starší to bude jedinečná možnost setkat se s bývalými vězni, s bývalými oběťmi komunistické perzekuce. Bude nám hrát nikoliv dechovka, jako tomu bývalo při prvomajových průvodech do pochodu, ale naše setkání doprovodí hudební skupina Blue Room. Tak tedy ještě jednou, akce Proti ztrátě paměti, na kterou vás srdečně zveme, se uskuteční v neděli 1. května od 10 hodin na Karlově náměstí. Srdečně vás zveme, přijďte s námi strávit příjemné nedělní dopoledne. Těšíme se na vaši účast. Naschledanou.